Tak dobrý den, já děkuji vám tedy za krásný úvod, jak celé této konference, tak můj vlastní, jsem trošku dojet. A děkuji, že řekla všechny vlastní informace, čímž mi usnadnila spoustu práce. A já se moc těším na veškerá ty témata, která nás dneska čekají, takže to nebudu vůbec zdržovat. A rovnou vám představím prvního virtuálního hosta, což je tedy pan poslanec Pavel Boc z Evropského parlamentu. Je to biolog, ekolog a zastává funkci místopředsedy výboru pro životní prostředí, veřejné zdraví a bezpečnost potravin. A budeme mluvit o tom, jak férová či neférová je Evropa v praktikách řetězců a právě výrobců potravin. Dámy a pánové, vážení přátelé, dobrý den. Především bych se rád omluvil, že nemohu být dnes osobně přítomen na vaší konferenci Život se supermarkety, život bez nich, nad kterou mám také tu čest mít záštitu. Téma fungování obchodních řetězců v oblasti potravin je zásadní pro každodenní život a spokojenost spotřebitelů. Je ale také důležité pro samotné hospodářství Evropské unie. Vždyť v Evropské unii je v potravinovém sektoru více než 47 milionů pracovních míst a toto odvětví vytváří přibližně 7 % hrubé přidané hodnoty Evropské unie. Celkový objem unijního maloobchodu s potravinovým zbožím je odhadován na 1,05 bilionu eur. A předmětem přeshraničního obchodu mezi členskými státy v Evropské unii je přibližně 20 % celkové produkce potravin v EU, přinejmenším 70 % celkového ročního vývozu zemědělských produktů zemí Evropské unie směřuje podle odhadů právě do jiných členských států unie. Přesto se na úrovni Evropské unie nekalé obchodní praktiky poprvé projednávaly v odvětví potravinářství EU až v roce 2009, kdy meziročně v důsledku nárostu zemědělských cen strmě vzrostly i ceny spotřebitelské, a to o více než 3% za rok 2008, což vedlo k poklesu kupní síly a důvěry spotřebitelů a stalo se to jednou z hlavních hybných sil celkové inflace cen. Nedostatečná transparentnost trhu, nerovnosti ve vyjednávací síle a další nekalé praktiky vedly k narušení trhu s potenciálními negativními dopady na konkurenceschopnost dodavatelského řetězce v oblasti potravinového zboží jako celku. Teprve tato krize tedy vyvolala potřebu analyzovat fungování dodavatelského řetězce v oblasti potravinového zboží. V roce 2010 byla zřízena odborná platforma pro smluvní praktiky mezi podniky, která potom v roce 2011 vydala soubor zásad a příkladů poctivých a také nekalých praktik ve vertikálních vztazích v rámci potravinového dodavatelského řetězce. Ze zelené knihy o nekalých obchodních praktikách mezi podniky v Evropě v dodavatelském řetězci v oblasti potravin a samozřejmě také nepotravinového zboží jednoznačně vyplývá, že v zemích Evropské unie jsou v dodavatelsko-odběratelských vztazích řešeny víceméně stejné problémy. Zelená kniha také obsahuje definici a příklady nekalých obchodních praktik, příklady možných dopadů těchto nekalých obchodních praktik a věnuje se samozřejmě také právnímu rámci k potírání těchto praktik v jednotlivých členských zemích. Výkonností dodavatelského řetězce v oblasti potravinného zboží je opravdu dotčen každodenní život občanů Evropské unie. Vždyť přibližně 14% výdajů našich domácností dáváme na potraviny a ovlivňuje to také fungování hospodářských odvětví, jako je zemědělství, potravinářský průmysl a samozřejmě obchod. Proto Evropský parlament tuto problematiku velmi bedlivě sleduje, jak dokládá například mezi jinými rezoluce Evropského parlamentu z roku 2012 o nerovnováze v potravinovém řetězci. Na význam podpory udržitelných obchodních vztahů ve formě potírání nekalých obchodních praktik poukázal v lednu 2013 Evropský akční plán pro maloobchod. Spolu s tímto akčním plánem byla zveřejněna zelená kniha o nekalých obchodních praktikách mezi podniky v dodavatelském řetězci v oblasti potravinového i nepotravinového zboží a ta otevřela rozsáhlou debatu, v jejímž rámci vyjádřila své stanovisko celá řada zainteresovaných stran. Sdělení komise na tuto práci samozřejmě navazuje. Třeba, že byla od té doby problematika nekalých obchodních praktik vznesena v kontextu řady iniciativ,
Neexistuje dosud žádný zvláštní regulační rámec Evropské unie pro problematiku těchto nekalých obchodních praktik v dodavatelském řetězci mezi podniky v oblasti potravinového zboží. Evropská komise, zdá se bohužel ani nedomnívá, že by tomu tak mělo být. V červenci 2014 přijala komise sdělení, v němž členské státy vybízí k hledání způsobů, jak zlepšit ochranu maloobchodníků a malých výrobců potravin před nekalými praktikami jejich někdy mnohem silnějších obchodních partnerů. Sdělení o nekalých obchodních praktikách vytyčuje pro zainteresované strany několik priorit, tak, aby vznikl účinný celounijní rámec, jenž by boj proti těmto praktikám dokázal usnadnit. Nenavrhuje se ale zavedení právních předpisů na úrovni Unie a místo toho komise vybízí členské státy, aby podle zvláštní specifické situace na svém území zavedly proti nekalým obchodním praktikám příslušná opatření. Samozřejmě, že na toto sdělení komise jsme zareagoval Evropský parlament zprávu z vlastní iniciativy. Podle zpravodaje odpovědného výboru IMCO Evropského parlamentu je nutné přijmout rozhodné a důsledné kroky, jejichž cílem by bylo úplné vymýcení nekalých obchodních praktik, které jsou v rámci potravinářského dodavatelského řetězce FEU uplatňovány. Zpravodaj se rovněž domnívá, že rozsah problému si vyžaduje zavedení regulace na úrovni Unie, tak, aby bylo zajištěno řádné fungování trhu a spravedlivé a transparentní vztahy mezi všemi účastníky potravinářského dodavatelského řetězce. Požaduje také, aby byly nekalé praktiky přesně definovány a pan Jackiewicz, zpravodaj, vyzývá k poměrně přísným sankcím, aby se do budoucna podobným praktikám předcházelo, přičemž za prosazování těchto předpisů by samozřejmě musí odpovídat příslušné orgány členských států, které by mohly zahajovat šetření i z vlastní iniciativy, přijímat anonymní stížnosti a podobná opatření. Na finální pozici parlamentu se aktuálně pracuje. Plenární hlasování je naplánováno na leden příštího roku, leden 2016. Samozřejmě podrobněji k návrhu parlamentu se vyjádří dnes kolegyně Sehnalová, která je k tomuto návrhu stínovou zpravodajkou ve výboru IMCO. Za sebe bych chtěl jen dodat, že to není poprvé, co parlament upozorňuje na nerovnováhu v potravinovém řetězci. V lednu 2012 byla schválena rezoluce, ve které jsme zdůraznili, že problém nerovnováhy v potravinovém distribučním řetězci má jasně celoevropský rozměr. V této rezoluci parlament vyzval komisi, aby v případě nutnosti navrhla přísné právní předpisy Evropské unie, aniž by narušila řádné fungování trhu. Tyto předpisy by měly zaručit spravedlivé a transparentní vztahy mezi producenty, dodavateli a distributory potravinových výrobků a samozřejmě také řádné uplatňování platných pravidel. Nyní se tedy toto důležité téma opět dostává na politickou agendu Evropské unie a jsem proto nesmírně rád, že se diskutuje na této expertní úrovni i v České republice. Věřím, že výsledku výzkumu o dopadech neférových obchodních praktik nákupních řetězců přispějí ke kvalitní a fakticky podložené pozici České republiky, protože stejně jako ve všech ostatních případech budou mít i zde konečné slovo členské státy Evropské unie. Děkuji vám za pozornost a přeji vašemu dnešnímu jednání úspěch a hodně efektivních a účinných závěrů.